Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa a podíváme se na video Monchi neboli FCK Off s názvem Oklava Leatherface Jean-Claude Memorta. Musím říct ještě předem videa velký poděkování Monče, že natočila a vydala video o tom, kdo to vlastně Jean-Claude Memort je. Jo, jako jenom díky ní jsem byl pravděpodobně jediný český reakční kanál, který se totálně nezesměšnil tím, že říkal: proč ten člověk chodí pořád takhle? Jako co mu je? Co má za problém? On žádný problém nemá, vy máte problém. Ten problém je, že jste nepochopili, že to hraje. 6. apríla sa v pražskej Unip aréne odohral gala večer Redface. Je to ve všech otvorech. A byl to dobrý apríl, i když ne na apríla. Úprimne povedané, žiaden zo zápasov ma nezaujal, teda až na jeden. Jean-Claude Memort versus Freescoot. Ano, souhlasím, to byl jeden ze zajímavějších zápasů. Takže, ak ste na toto video klikli preto, lebo chcete vidieť pani Kotlárovu, ktorá sa vyradila zo zápasu pádom na zem... Ano, na video, který se jmenuje Oklama Leatherface J.C. Memorta, budu jako určitě klikat kvůli tomu, abych viděl, jak se Kotlárová rozmázla. To je jako velmi inovativní myšlenka. Takovej clickbait na ruby, dalo by se říci. Nepridete si na svoje. Robím sice panoptikum internetu, ale odtiaľ potiaľ. Jako naprosto Monču chápu. V minulom videu o postavičke z francouzských sociálních sietí Jean-Claude Memort som vám, zrejme jako jediná na československej scéne, prezradila, že... Ano. ...sa jedná o nad... Děkuji. ...daného športovca menom Joan Doiré, ktorý sa profesionálne venuje vzdušnej akrobacii. Vystupuje v predstavení Levý kráľ v Paríži. To je mimochodem obrovský fyzický výkon, tady tohleto šplhání po těch stuhách vlastně, oni jsou to takový pásky. Pán Doiré se však nestal známý vďaka svým športovým úspěchům, ale vďaka komediálnej postavičke, kterou se prezentuje na sociálních sítích. Což, když se nad tím tak zamyslíme, je poněkud smutné. Jean-Claude Memort je jeho fiktívny charakter, ktorý má problematický vzťah s boxovacou hruškou, spôsobený traumatickým zážitkom z detstva. Vytáhnout ty gatě, tyjo, ano, normálně ještě zavázat na provázek, tady takhle těsně pod bradavkama a je to ono, ano. Dobrý, OK, jako od tohohle toho gegu jsem si teda sliboval malinko víc. Emotional damage! Ale zase na druhou stranu, na TikTok asi dobrý dost. Začátkem apríla jsme mohli vidět zápas, v ktorom pán Doiré vůbec prvýkrát vo svojej kariére predviedol schopnosti v bojových športoch. A bylo to ausgerechnet v Redface, tyjo. Další věc, která mi připadá poněkud smutná. Počas přípravy na zápas svojich fanúšikov zásoboval vtipnými videami. Například týmto. Ano, takovej trošku Kotlár style trénink mi přijde. Ha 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 ha.
No. A ty jo, prostě, a jak předvede tu práci nohama, tak člověk okamžitě ví, jako na co se to vlastně kouká. Takže ortodoxního milovníka Cimrmanů a Šimka a Grossmana seděl jsem sám v přeplněném kupé. By to pravděpodobně úplně neuspokojilo, ale na TikTok musím konstatovat, že vysoce nadprůměrný. Takže nikto nevěděl, či Memo predvedie v klietke skutočný fight alebo divadelné predstavenie. Nástup na zápas bol... Mimochodem, v klietke slovenčina nemá pro klec jako jiný výraz než zdrobnělinu? Asi ne, že? Já teda aspoň žádnej neznám. Proč to má zapotřebí, ten by měl navíc, myslím, že navíc než na kleš? Vydrž nejkulaťou linkatější, k tomu se dostaneme. Myslel jsem, že Freeskut vyhraje. Jakože z trolu, jo? No nevím, hele. Nástup na zápas bol na naše pomery nezvyčajný. Ty rukávky jsou bezva. A jinak tyhle ty dva týpečci, co jsou za ním, tak jsou jako profesionální fajteři, který jako nechceš naštvat. V kreativitě ho překonal iba Tadeáš Kubienka z Clash of the Stars. O mrtvých jen dobře. Fajn, omlouvám se, tohle ode mě bylo hnusný. Doufám, že Tadeášovi brzo bude líp. Jakože fakt upřímně v to doufám. Ano, až když se člověk dozví, že to je profesionál. Po nástupe do klietky Memo padol na zem. Zrejme to malo byť umelecké vyjadrenie toho, že komik umrel a Freeskut bude zápasiť so skutočným Joanom Duahe. Listen, Ahmed, I have something to tell you. What? You really are dead. Are you sure? Yes. Což Freeskutovi záviděl málo kdo, řekl by. A zápas to bol naozaj pekný. Minimálne zo strany pána Duahe. Ze strany Freeskuta úplně ne, no. A pro Freeskuta taky ne. No, ale jako prostě... jo, prostě přijde ten blbeček a jako najednou se promění v toho týpka, jako který ho prostě nechceš vyprovokovat. To je těžce nevyrovnaný zápas, tyjo. Ale těžce. No. To je prostě TKO. Jo, jako ho zrušil jak žádost na byt. Přesně, no. Freeskut sotva zaregistroval, že zápas začal a jako on skončil. Ako napísal na svojom Instagrame, na zápas sa pripravoval 5 mesiacov. To si děláš žiť. Jako na Freeskuta, který by měl dost co dělat se mnou, se tenhle ten v podstatě profesionál připravoval 5 měsíců. Tomu říkám promarněný čas. Priemere 3 hodiny denně. Trénoval v gyme Bushido 65. 5 měsíců, jo? To je, dejme tomu, 150 dní. 150 krát 3... To je 450 hodin děleno 24. Dobře, konzervativně vzato je to 18 dní čistého času. Prdeli,
Protože jako jestli si na tomhle tom Memo nafabmil nějaký čísla, tak já jsem vole Ježíšek. Jeho rodnom meste Tarbes, na juhu Francúzska pri hraniciach so Španielskom. Toto mestečko má približne 43 tisíc obyvateľov, teda niečo ako slovenský Zvolen. Medzi slávnych rodákov Zvo-co? Patrí napríklad maršál Ferdinand Foch, ktorý velil spojeneckým armádám v prvej svetovej vojne. A v Praze mýval ulici, ktorá sa dnes jmenuje Vinohradská. Trénovali ho bratia Nikola a Lova Handhiana Solo, ktorých sme mohli vidieť počas nástupu tancovať bojový tanec Haka. Mm-hmm. Obaja tréneri pána Doare sú profesionálni bojovníci v rôznych bojových športoch a na konte majú niekoľko úspechov na európskych podujatiach. Ano, jak říkám, prostě profíci, kterým nechceš zkazit den, protože oni ho pak zkazí tobě. Tanec, který předvádzali, možno ľudia v Čechách a na Slovensku nepoznají. Já vím akorát, že je to nějaký maorský bojový tanec. No, nejsem si úplně stoprocentně jistý, že jsem o něm někdy potřeboval vědět víc. Haka je původně maorský tanec, který tancovali bojovníci před bitkou. A jeho cieľom malo byť zastrašenie protivníkovej armády. Dnes je veľmi populárny v zápasoch rugby. Obaja bratia sú rodáci z Madagaskaru, kde je rugby veľmi populárnym športom. No a tak to vyzerá... Ten, kto ho proti Frýskútovi naplánoval, neměl Frýskúta dát, ano. Jako, možná je to tím, že nemám rád kolektivní sporty, ale musím teda říct, že tenhle ten tanec mě v skutku děsí, ale jako možná malinko jinak, než je jeho původním smyslem. Počítám, že v původní verzi toho tance v těch rukách asi nejspíš měli nějaký zbraně, typoval bych. By the way, Slovensko má s Madagaskarom společné viac, ako si v této chvíli myslíte. HDP? Životní úroveň? Kvalitu zdravotnictví? Výhled na more? Dík more! ...ského ostrova byl totiž rodák z Vrbového... dobrodruh a cestovateľ Moritz Beňovský. Pomáhal budovať hlavné mesto Mauritániu a bol vodcom vzbúry domorodcov proti francúzskym kolonizátorom. Padol v boji proti Francúzom, ktorí nakoniec ostrov kolonizovali. Tak to je první a pravděpodobně poslední francouzské vítězství nad kýmkoliv, o kterém kdy kdo slyšel. Slováci, máte být na co hrdí. Ak by sa to pánovi Beňovskému pred 238 rokmi podarilo, tak by dnes mohol byť Madagaskar slovenská kolónia. Tak to možná Madagaskar s Francouzema ešte celkem vyhrál. To vie, ako by vyzerala haka po dvoch deci borovičky. Ano, to je bojový tanec, ale trochu jiného druhu. Těchhle bojových tanců jsem na východě pár viděl. Joan Doare pre francouzský denník La Depeche o MMA povedal, že... Je to super kompletná disciplína. Ruky, nohy, zápasenie, brazilské jiu-jitsu. Je to ťažké, ale baví ma to. Páči sa mi to prostredie, kde je veľký rešpekt medzi bojovníkmi. OK. Opustí vzdušnú akrobáciu a bude pokračovať v kariére MMA zápasníka? Kto vie, talent aj vek na to má. Já myslím, že po zkušenostech s Red Facem asi k tomu úplně motivován nebude, ale jako doufejme, že si uvědomuje, že nejsou všechny fighterské organizace takové. Vlastně většina jich taková není. V jeho rozhovore pre La Depeche ma však zaujala jiná informácia.
Zahrám svou postavu, aby som popustil úzdu emóciám, ale potom sa uvediem do bojového režimu. Nejdem robiť zábavu. Najmä preto, že organizátor... Ty krávo! 3 až 5 000 lidí. Jasně. Organizátori očakávajú 3 až 5 000 ľudí v sále a niekoľko desiatok tisíc online. Som pripravený. Chudák. Ten musel čumět jak Edison na xenony, když potom nastupoval v tom úplně prázdným sále, jehož kapacita byla velmi hrubým odhadem něco kolem 1000 lidí a i tak byl zaplněný ze třetiny. Že mu nebylo divný, tyjo? Jako, že prostě měl fajtit, tyjo, před 5000 lidma a jako přitom tiskovka byla ve sklepě nějaký sokolovny a jaksi ostatní eventy nebyly jako o moc honosnější. To by vysvětlovalo, proč tak usilovně a profesionálně trénoval. Naozaj to vyzerá tak, že Joan Doerré si celý čas myslel, že bude vystupovat na nějakom prestížnom podujatí. Život je svině. Jako ne, že by mi ho nebylo ani trochu líto. Aké asi muselo byť jeho sklamanie, keď nastúpil na zápas v prázdnej hale, kde si ho ukričaný rádoby moderátor Bayer ledva všimol. Já myslím, že někde zhruba v tomhletom okamžiku, jo, jako mu muselo být definitivně jasný, k čemu se to pro boha upsal. To normálně vypadá, jakže se ten memor vydal, tyjo, jako poklepat Bejrovi na rameno, jo, jakože prostě, hele, ty vole, já jsem tady taky. Úplně nejlepší by bylo, kdyby tomu Bejrovi opravdu tu ruku na to rameno položil, ten Bejr by se otočil s tím, že jako prostě, tohle si dovolovat nebudeš, ty. Jo, jako, a jako memor ho tam potom jednou ranou složil. Na to jediný by se možná vyplatilo se kouknout, tyjo. Protože to je velmi reálný scénář, jo, jako, že Bejr je fighter na baterky, respektive takhle, že Bejr je na baterky ještě víc fighter než co jiného, tak to jsme viděli opakovaně, že jo. 2x prohrát s Grznárem, to je jako normálně lifetime achievement. To se nepovedlo nikomu jinému. Chudák, tyjo, tam stojí. Normálně v tuhle chvíli on vypadá, že normálně tu zmatenost ani nehraje. A možná, že nehraje. Napíšte mi do komentára, čo si o takomto jednaní Red Face myslíte. Myslím si o tom, že je to celý Red Face, přesně jak jsme ho poznali. A že ten Francouz k tomu přišel jak slepej k housli. Naozaj oklamali francouzského športovca, aby prilákali viac divákov. Řekl bych, že asi jo. Respektive nedovedu si představit jiný racionální důvod, proč by se ten memor k něčemu takovýmu dle jako dobrovolně upsal. Buď ho podrazili, a nebo ho normálně vydírali, tyjo. Prostě unesli mu boxovací hrušku a vyhrožovali mu, že jestli to nepodepíšeš, tak ten boxovací pytel je mrtvej, tyjo. Je mrtvej, rozumíš? To bude asi všechno, mějte se hezky a zatím ahoj. Lepší to už nebylo, hoď mu like, hoď mu sub, probereme tématiku jejich lyciru. Kapibara, kdo že tu je? Kapibara, kdo je to zvíře? Kapibara, tak všem popřej. Kapibara, exce, sarkasmus, komenty. Radši koukej na Cicera, ne na ostatní dementy. Seš libizár internetu, čekej na ten roast. Mrkem dneska na stream, tu si udělám toast. Ty neznáš Cicera, tak nahoď hnedka like.
ať nemáš jí tvé jako páně mají. Hej chábe, těž se už netany cicero, už teď budeš plakat depresí mít vícero, kapibarát.